Takže čau ty lidi, tady je Veverka a vítám vás u dnešního videa. Dnešní video budu reagovat na Ondra Vlček distrack, co na ně udělal tady ten kluk. A pokud se vám video bude líbit, zanechte like a odběr, budu za to velice rád. Dole v popisku budete mít odkaz na můj Instagram, dejte mi tam follow. A já to nebudu dále obkecávat a jdeme na to. Pedofily, vole, fakt ne. Uchyláky někdo zatkne. Tak jako uchyláky, no. Pokud Ondra Vlček zatím s ní nic neměl, jakože chápeme, všichni víme, co Ondra Vlček s tou 13letou holkou, jo. Ale pokud s ní nic neměl, tak Borče, to může být tak 12, jo. Takže za prvý, jestli s ní neměl sex, když to tak řeknu, tak vlastně s ní neměl, tak vlastně není uchylák, jo. Tak to už pochop. Ve vězení budeš trčet. A jinak Ondru Vlčka nebráním. Fakt je, dej si pozor, ať ti tam nespadne mýdlo nás. Mýdlo, lidi, taká chyba, vidíte to? Mýdlo, měkké i. Říkám, tam bude gramatický chyb, jak... No, gramatiku asi tam nějak řešit asi moc nebudu, protože tam má chyb jak... Jsem si aby, co má jako z češtiny, co mu vychází. Bude mi tak čtverku, ne? 13letá holka je Ondřej vážně kus, ale 9 roků rozdíl, řekneme si, je On mi počítá, no dokonce, nekecej. to hnus, co je plus, že do ní zatím doma péro nestrkáš, až jí ale bude 15, sadím se, že jí ošukáš. Chápu, že Ondra Vlček, jo, no tak ten jo, no. Ten vole, pičo, ten do nikoho pero nestrčí, vole, což máš pravdu, no. Protože vole, pičo, vypadá jak bezzubec. malý faninky umí dobře hulit péro, ty hulit budeš možná tak mří, že ty bez zubí posero. Ale jako docela dobře ho tam rytí, jako musím říct, že jo, ale ta gramatika mě tam nejvíc sere, má tam chyb jak, vole, no to je jedno, jdem dál. Ondro, nezapomeň použít kondom. To, že se chováš jak malé děcko, všichni už víme, holka za 5 let dospěje a zrazu pochopí, že jsi hovno. Jako ale zase je fakt, si myslím, že Ondra Vlček vlastně ty holce zničí dětství, protože ona může mít na lepší kluky, může mít třeba nějaký 13 lety, co je v jejím věku a tak, ale Ondra Vlček si prostě neuvědomuje, že on skončí vlastně u psychologa, on říkal, že prý tam byl, natáčel i video, na to se pak mrkněte, že byl u psychologa, protože Peťatý mu to tam jakože řekl, ať se jde léčit nebo co. No, ale jako není to normální prostě, aby 20letý kluk chodil s 13letou holkou, to jako fakt ne. To má pravdu tady ten, no. Nic víc, kámo, jsi prostě jenom hovno. Hovno. Choďte s tím na policii, nalašujte jeho kanál, protože my tady takové pedofily nechcem. No, na policii zase nepřeháně, jo, ale až se to stane, tak pak můžem. Ondřeji, proč tě holky nechtějí se 13 ve 20, že se za sebe nestydíš? Ondřeji, proč tě holky nechtějí ve vězení budeš No ten refrém je jako dobrý, no, dá se to tak říct. že 12 let to tě napraví. Mamku podplácíš 2 kila, aby tě třeba neudala. Jsem zvědavý, co na to řeknou ty holky rodiče, až zjistí, že chodí s retardem, tak tě pošlou do píče. Selu už pro tebe mají, postarat ti brzo, nevychladne čaj. Celý tvý mládí jakože baj, ahoj, já jsem Ondra, opouštím ráj. Vaše malé holky hantím rád, měl by se radši na ně pozor dát. Než tu zapadne slunce, já opíchám jich třeba celý kraj. Prý opichám celý kraj, no. Ale, vole, já se směju tomu, jak ten typek ho tam mrektí. Vole, než se tady řešil Tary, teď se řeší Ondra Vlček a kdo bude další, vole, TV Twix, ne? To víme všichni dobře, Ondřej je to pedofil, svoji kariéru během jednoho týdnu pohřbil. Píšu textem písní, další video, spím s ní. Viděli jste tam tu chybu? To sní? On to měl zvlášť, to má být dohromady, no a tak to je jedno. Gramatiku řešit nebudu. Dejte všichni pozor, jeden youtuber je teď v tísni. My dváme si teď zakryju oči, nebude to úplně příjemná.
Ondřeji, proč tě holky nechtějí se 13 ve 20, že se za sebe nestydíš? Ondřeji, proč tě holky nechtějí ve vězení, budeš trčet 12 let, to tě napraví. Natáčet fejkový videa, aby ti fakt šlo, že ty holce ale zničíš dětství, to ti nedošlo. No jak říkám, no, on má pravdu, že on ty holce zničí dětství, to je, ten kluk má jako fakt pravdu, no, to... Jako zase na něm tam nesedí ta gramatika, jako ten distrek na Ondru Vlčka je dobrý. A teďka jakože měl pravdu, že ty holce zničí dětství, no. Vrať se radši ke svým žraním žížal, bro, nebo rovnou tahej svůj kanál z popelnice, ty ludro. To, že ve svém věku nemáš dostatečně velké péro užile, neznamená, že to byli zkoušet se 13, to se posral, ne? Kámo, já ti Tak ten ho teďka vyjebal, tak to ne. poradím, měl by si toho nechat, nebo už nikdy do nikoho nebudeš péro strkat. Prostě počkej tak 4 roky a budeš rapovat. Může z tebe být rapper, vole. Lepší jak Rytmus. Běž se radši do lesíčka hledat svého párta, volat ve 3 hodiny spať po Bohu, já mám záchvat. Ale není to záchvat smíchu, nýbrž breku a to mi věř, na tvůj content se vůbec nedá dívat, je to prostě hrozné. A na tebe se nedá dívat na tu tvoji gramatiku. Ano, na Ondru Vlčka jako některé videa jsou fakt děsný, ale některý má dobrý. Jako jinak proti Ondrovi Vlčkovi takhle osobně, jakože nic nemám. Je v pohodě, ale taky mě nasrala ta kauza. Jo a lidi, ještě chci vědět, jestli si fakt dali v komentáři, mi napište to do komentáře, jestli si dal jakože s tou holkou pauzu, anebo jestli s ním chodí, protože já si myslím, že s ním chodí, ale nedal to na internet, takže tak. Yes, ty vole Ondro. Yeah, Ondřeji, proč tě holky nechtějí se 13 ve 20, že se za sebe nestydíš? Ondřeji, proč tě holky nechtějí ve vězení, budeš trčet 12 let, to tě napraví. Pošlete tohle Ondrovi, Vláďovi, Pítovi a všem dalším reakčním kanálům, ať se nad sebou ten kluk zamyslí. No, takže toto je konec, pokud se vám video líbilo, zanechte like a odběr, budu za to hodně rád. Za 15 odběratelů lidí je ten speciál, já už to mám s ním napsaný a já jenom čekám, až vydáte těch 15 odběratelů a na to se můžete fakt těšit, je to hodně dobré, ale musíte to překonat, já věřím, že to dáte. A napište mi do komentářů, jaké videa byste třeba fakt chtěli, napište mi to, já to pro vás natočím, není problém. A teda já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.